Pojď za mnou, ukážem ti to tady. Zdravím. A viděli jste už náš nový bar? Pojďte se podívat. Pojďte, ukážu vám náš skvělý park a k tomu krásný výhled. Pozýváme vás na party, která se uskutočňuje 14.1.2005. Kde? Nocturnal Bar, postel 7157. Začiatok 19:30. Čo ťa čaká? Top DJ a hudba. Špeciálne drinky, nezabudnutelná atmosféra. Jedno pivo poprosím. Máte ho tady. Jo, děkuju. Tak jo, tak se mějte zatím. A platit bude kdo? Já ne.